Zdravím u našeho dalšího dračáku a dneska se setkáváme u části, ve které budeme hrát s dalším naším hráčem, který umře, teda chtěl jsem říct, který si zahraje chvilku díl. GG Takže jsem tady Wars. já, Aristolos, a máme tady Dragnela aka Seifra. Zdravím. Takže pokračujeme, vlastně pokud jste vlastně koukali minulou část, tak jste si mohli všimnout, nebo vlastně poslední část se Seifrem, tak vlastně Seifer vstoupil do učení Luciana Lačence, což je bývalý velmistr cechu nájemných vrahů a stal se sám takovým skrytným králíčkem. Jasný. A dneska ho čeká takový velice, velice zábavný úkol. Tak. Začíná to normálně, klasicky. Protože vlastně já musím přečíst ještě ten úvodník od tebe. Tak, já jsem četl Martinovo úvodník, takže musím přečíst ještě tvůj. Lucien seděl ve svém koženém křesle a hleděl do praskajícího ohně, který právě spolikal další poleno a hladově se vrhl na nedotčené. V jedné ruce svíral šálek s čajem a občas jemně poposeknul. Seifre, brzy se vydáme na cestu. Připrav si všechno, co ses naučil. S těmi slovy odložil šálek na malý podstolek a dále pozoroval oheň. Jeden ze stínů za ním se odlepil od stěny a zmizel po otevřených dveřích. Tak. Takže to máme takový úvodníček. Takže hádám, že si asi připravíš všechny věci. Samozřejmě. Druhý den hodně brzo z rána, kdy vlastně začne sotva vycházet slunce, slyšíš klepání na dveře. No. Tak jo, já otevřu. Skočí v okne ven. Tak co, jsi připraven? Díváš se do tváře svého mistra Luciana. Samozřejmě. Vyrazíme co nejdříve, koně už čekají venku. Cestu Jasně. a úkol ti vysvětlím cestou. Dobře. Když je on sám má na sobě jenom svůj černý plášť, pod který v podstatě nevidíš. Kápi si nad ohmo vždycky nadá do obličeje hned jak nasede na koně. Chvilku tě pozoruje, jak se vyšplháš na koně a pak oba popoženete koně k mírnému klusu. Cesta ubíhá celkem příjemně. Trvá dost a spoustu hodin, takže máš ještě spoustu času si promluvit se svým mistrem, pokud chceš na něco se zeptat nebo s ním promluvit. Určitě, no, asi se zeptat na ten úkol. A vlastně, a kam jedeme? Tak se ptej. Slyš? Mistře, proč jsme vyrazili takhle brzo ráno a kam vlastně vůbec směřujeme? Jaký je náš cíl? Lucien se na tebe otočí, jako by chvilku přemýšlel, co ti vlastně má odpovědět. Víš, téhle brzo ráno jsme dorazili kvůli tomu, aby jsme mohli dojet na místo až večer. Pozdní hodiny jsou pro nás velice příhodné, jak jistě víš. Jistě. Stíny jsou našimi přáteli. A ta druhá otázka byla jaká? Kam jedeme? A jaký je cíl? Cílem naší cesty je víceméně, dá se říct, zatím živý cíl. Dojedeme k menšímu hrádku, který obývá člověk, který je kdysi byl pro mě nějakým způsobem důležitým. Nicméně ten člověk, řekněme, trošku před jako svůj pohár. Chápu. Nerad bych, aby se došlo dalšího rána, jestli mi rozumíš. Jistě. Dobrá tedy. Máš ještě nějakou otázku? Otočí se na tebe a jemně pozdvihne obočí. Ne, můžeme jet. Dobrá tedy. Za pár hodin bude západ slunce. Až dojdeme na místo, já se s tebou rozloučím. Ten úkol bude spočívat jenom na tobě. Pokud na tom místě zemřeš nebo se něco stane, popřu samozřejmě jakoukoliv spojitost s tebou. Pokud svůj úkol splníš, čeká tě velká odměna. Dobře. Tak, dorážíte na místo a vidíš, jak v dálce zapadá slunce. Brzy se krajina změní z listnatých nádherných zemí Anasu na, dá se říct, takový větší a větší vyprahliny. Začínáš místem být i vyprahlá země tak popraskaná od slunce, že vidíš hluboko do podzemí. Pokračujete dál po té zemi a v dálce vidíš, jak už se někde mezi vyprahlýma skálama začíná rýsovat taková pevnost. Je to jednopatrová pevnost, která je schovaná za vysokýma hradbama. Vidíš, že druhý patro měl být asi kdysi dostaveno, nicméně se k tomu asi nikdo nedostal, anebo spíš došly peníze. Jak prožijete krajinou, Lucien ti vypráví menší příběh. Kdysi tyhle ty země byly osídlené a všude, kam se podíváš, byly dlouhé a nádherné lesy. Stromy, pole, všechno, co si dokážeš představit.
Když se podíváš okolo, vidíš, co dokáže se světem udělat jedna jediná návštěva démonské síly. Ukáže na měsíc, který se už začíná pomalinko rýsat nad vašima hlavama. Až tenhle ten měsíc oběhne ještě dvakrát a přijde do úplňku, vzpomeň si na moje slova. Vzpomeň si na to, že tenhle ten rok se stane něco velice zlého. Otočí se na tebe a v jeho očích vidíš takový zvláštní pocit, který jsi u něj ještě neviděl. Vypadá to jako smutek. Mm-hmm. Když se to stíneš zeptat, vidíš, že se rozjede rychlýho klusu a i ty popoženeš svýho koně. Během následujících několika minut dorážíte k samotnému hradu. Tak, přesun. Kdybys měl zase problémy s tou grafikou, tak mi řekni, jo, a to tam přepnu. Yep. Bys to se viděl špatně. Tak, já si zeptám, jak to vidíš? Nevidíš až do hradu, že ne? Nevidím vůbec nic zatím. Musím prvně najít, moment. Já vidím černou tu plochu. Ani sebe nevidíš? Ani sebe nevidím. Jak je to možné? Jo, to netuším. Počkej, vydrž. Čekám. A teď? Mm-mm. Nic? Mm-mm. Počkej, to je nějaký divný. To se mi vůbec nelíbí. Jo, ale jako vidím... Už jsem se dokázal najít, ale nevidím nic. Jak jsi dokázal najít? Tak stačí jenom obtahovat kolem mapy, ne? Jo, takhle. Cheater. Cheater's gun night? No. To je ale divný, že to by mělo být už nějakým způsobem vidět, sakra. No, tady se vidím. Ještě jenom takhle. Tady se vidíš, ale tady mám nastavený, abys normálně viděl. Tak nevidím, ne. Jo, už vidím. Už vidíš? Už vidím i louče. Vidíš i louče? Vidím tak, i louče. Vidíš do hradu nebo ne? Ne. Super, vidím. Takže vidíš jenom ty postranní louče podle pravý a levý strany. Dobře. Jo. Dorazíte před vysoký hradby, který se nacházejí přibližně 20 metrů před tebou, to si samozřejmě nové můžeš projít. Nicméně, jsou tady trošku jináčí pravidla než obyčejným dračákům. Pokud se ocitneš na světle a ve světle tě uvidí nějaká stráž, která bude stát v okně nebo něco, házíš si na šanci toho, že tě zahlíne, protože díky tomu, že jsi se naučil za ty dva roky tréninku, máš tu kamufláž, o který jsme se bavili. Takže pokud nějaká stráž spatří, máš ještě šanci zachránit. Pokud tě spatří, budeš odhalen, samozřejmě se vyvolá poplach. Pokud stihneš stráž zabít nebo něco, samozřejmě poplach se nedá vyvolat, nicméně zanecháš na místě tělo, pokud si s ním nějak poradíš, to už je čistě tvoje věc. Mm-hmm. Lucien tě ještě chytne za rameno, otočí se tě k sobě. Říká, společně s tebou jsou na tomhle tom hradě ještě dva zabijáci. Pokud se jim povede zabít tvoji oběť dřív než oni, věř mi, že už pro mě nemáš cenu a nemusíš se už ani vracet. Mm-hmm. No, v tom případě hodně štěstí. Podívá se na tebe a zmizí. To samozřejmě říkat. Tak, je to na tobě, Jany. To na mě, jo. Je to na tobě. Pustím ti do toho moc příjemnou hudbu, ať se ti líp hraje. Dobře, ještě bez hudby, ale. Ať to budeš znát. Mhm. Tak jo, no. Takže můžeme se můžu už pohybovat, jo? Jasně. Dorazíš k obrovským hradbám, vidíš, že do výšky mají okolo 20 až 20 metrů, no. Výšky 20 metrů. Napravo od tebe, hele, víš co, já ti mám trošku větší rozptyl, vydrž, jo? Protože přece jenom to je hodně málo světla, no. Tak já ti dám takhle. No, už lepší, děkuji. Určitě to je stejně málo, ale... Jo, ty vole. Na ten výcvik, co máš, je to málo. No. Uděláme... To se rovnou už letky celou mapu. Takhle. Jo, ráda. No. Pro ty lidi, kteří nechápu, co to je za písničku, tak je to z Assassin's Creed. Jo, z toho novýho. Ano. Tak, dorazíš k jedné z věží, protože se tisneš u zdi, vidíš, že tě nikdo okolo nevidí. Nicméně nahoře vidíš plapulat pochodeň, stejně tak jako ostatní. Okolo slyšíš, ze zhora slyšíš jemný kroky, asi patrně stráží. Nevypadá to, že by stráže byly nějak extra bdělý.
nechtěl. Takže oprošil jsem samý hradby, že jo? A tím obcházíš podél hradeb. Narazíš na obrovský sutiny, které patrně byly asi kdysi s divem. Nicméně vidíš, že na stěnách tohohle zdiva jsou prkny a rychle naplácanou maltou udělali nějaký opravy. Při nějaký větší snaze by si klidně tudy mohl vylézt nahoru, pokud chceš. Mhm. Tady určitě jo. Jo. Zkusím vás nahoru. Tak. Dobře, tak si házej na procenta. 62. Kolik máš plech a zalezení? 82. Výborně. Chytneš se jako lasička, vyšplháš během chvilinky nahoru. Můžeš se rozlídnout podle hradeb, já tě tam přesunu, vydrž. Na těch hradbách nic neuvidíš. Mm. Už vidíš? Ne. Teď už vidíš. Co v tom hradě nebo? Jo. Koukáš se přímo do stráží, koukáš se přímo do louče a skrze okno dovnitř, co tam vlastně vidíš, jo? Jo. Tak. Ze okno vidíš, že ze spodního rohu se něco blíží. Slyšíš šňufání. Jo, tak já jenom rychle uhasím pochodeň. S tím rychlým sekem díkou prostě zmizí, že jo, a vlastně schovám se vlastně do stínu nahoře. Chci se zkusit tu kamufláž, jo? Mhm. Dobře, tak si házej. Ta kamufláž je velice složitá, jo, máš tam jenom 50%, se ti to povede. Jo, to napíšu. Mhm. Au, 21. Cool. Super. Tak, schováváš se v kamufláži. Mhm. Zaslo ti světlo. Mhm. Vidíš něco okolo? Vidíš ty louče nebo něco? Nevidíš nic. Nevidíš nic, to nechci. Když udělám takhle? Jo. Vidíš okolo světlo a tohle, ne? Jo. Tak OK, jdeš. Vidíš, jak okolo prochází stráž i se psema. Teď se ukáže tvůj výcvik, tak si házej. Psi jsou velice citliví. Na procenta, jo? Mhm. 33. Víš, jeden z nich se zastaví přímo u tebe a chvilku na tebe kouká. Nicméně štěstí hraje ve tvojí roli a vidí, že se voják otočí a říká: dělej, pojď, ne, to nemáme čas. Pokračuje dál směrem na sever. Paráda. OK, já se mezi ním kouknu do toho okna. Co tam uvidím hezkýho? Podívej se skrze zamřížované okno a vidíš, že místnost je prázdná. Uvnitř asi nikdo není. Vidíš to, co vidíš? Jo, lidi, tak okno zavřený. Okno je zamřížovaný a zavřený, ano. Asi nedostanu, bohužel. Dobrý, tak jdu dál. Za rohem jsem, jo. Jo. Tak, házej si prosím tě na procenta. Házej si na procenta, 52. Dál se vidíš, jak z jednoho místa na hradbách se přesune rychle letící provaz. Vidíš, jak po něm někdo sklouzne na střechu budovy. Z jaký strany? Tady odsaď. Ještě udělám takhle, vidíš to? Ne, já si to ještě oddalím. Ne, vidím. Tady. Jo, už vidím. Jo, vidím. Mhm. No. Dobrý. Takže žádný asi jiný okna nejsou, že jo? Cože? Nahoru se ještě dá vylézt. Můžeš se zkusit vyšplhat, to jsou to kamenný zdi, je to stejný jako to zdivo okolo. Se zubeš mít trochu problémy, ale pokud máš díky, tak bys to mohl zkusit. Jo, určitě. Náročnost se tedy ale zvyšuje o 10%, to znamená, že ty si o 10% stáhneš šanci na lezení. Jasný. Mám. Začneš plmat pomalu nahoru. Dostáváš se akorát včas. Když vyšplháš na střechu, vidíš tady dvě ležící těla stráží. Nicméně místnost nebo střecha už je kompletně jinak prázdná. Jedná se o normální klasický cimbuří hradobí, kde vlastně máš jakoby ty kostky na okrajích. A jak jsem řekl, stráže jsou mrtví. V severní části tohohle, to znamená tady nahoře, ti to ukážete u té louče, vidíš? Moment. Takhle tady a tady.
Tady. Jsou schodiště, které vedou pomalinku dolů. Jo. Tak já běžím mě schodiště tady nahoru. Mhm. A ty jste po těch schodech dolů, dveře jsou normálně otevřený. Jo. Když se podíváš, tak zámek už někdo vypáčil. Jo, dobrý, jdu. Tak nacházíš se uvnitř. Mhm. Já jdu pomalinku dál, po těch schodech, po tichoučku samozřejmě. Kopnu tady za roh. Tak. To se uvidím, co uvidím hezkýho. Vydrž chvilinku, teďko hraju za ty další zabijáky. Jo, hezký. Tak. Hop. Ještě tady tenhle. Hop. Můžeš hrát? Jo. Povídej. Si kouknu tady za roh, tak vidím. Když nakoukneš za roh, tak si hází na náhodný, jestli tě náhodou neuvidí ten žoldák dole, stojící v rohu. 70. To není moc velký štěstí, kamaráde. No, on to přijde na věnu. Dobře. Víš, že strašně zahlídne, nicméně poplach se zatím nepokusí vyvolat. Jde opatrným krokem za tebou. Mm-hmm. Víš, že cestou míjí nějakýho sluhu, který se na něj překvapeně otočí. A chvilku slyšíš nějaký rozhovor. Strášek tobě otočená zády. Mm-hmm. Mluví s tím sluhou. Co se děje, vojáku? Ale nic, měl jsem pocit, že jsem tam něco zahlídl. Zatímto se mezi sebou povídají, seš na řadě. Mm-hmm. Přemýšlím, moment. Se to, když nechce zabijet, víš? A ten cíl je kdo? Jakoby nějakej... To ty právě nevíš, o tom to právě je. Ty si to je... musíš najít. Mezi tím prochází okolo okna stráž. Když se náhodným pohledem podívá skrze okno, tak si házej. Aj. Víš, že tě spatří a okamžitě běží i společně se psema ke zvonu. Ten zvon je jak přibližně daleko. To nevíš. Který. Dobrý, tak já jenom vylítnu z toho rohu, podříznu toho straže a zároveň hodím tu díku potom sluhovi. Dobře, tak si házej procenta. 55. Straž se ti povede zabít, nicméně ten sluha bohužel začne utíkat. Mm-hmm. Když běhneš do místnosti, všimneš si, že uvnitř je ještě jeden muž. Ten jakmile tě spatří, tak okamžitě proběhne místností. Mm-hmm. Beru louč. Proběhne místností, když zavře dveře a slyšíš jenom cvaknutí zámku. Jo. Dobře, tak já běžím tam. Ten sluha utíká, říká pomoc, nemrtví. Je něco na tom stole? Ne, jenom jídlo. A nějaká otevřená kniha. Jako jestli nějaký tam příbor nebo takhle? Ne, nic takového. Dobrý, tak já jenom vykopnu dveře. Tak, máš jeden pokus, aby se ti to povedlo. Slyšíš, jak dole sluha burcuje stráže. Jo. No. Na procenta, že jo? Ne, tohle je na sílu normálně. To hází normálně 1k6, teda 2k6. Jo. Čili to se nepočítá tady. Ne, počkej, nejak to je ta past. Hází ještě jednou a tu sílu, přišli k tomu bonus. A nebezpečnost pasty je 6. Když přehodíš 6, tak ty dveře vykopneš. Že mohu hodit 2k6, jo? No, hodíš 1k6 a přištěš tomu sílu za kop. Za bonus. Nemůžu vykopnout. Kolik máš sílu? -1. Ať. Když to nevykopnu. Ty dveře nevykopneš. Vidíš, že panty opravdu držej a vstaně tak i ten zbytek těch dveří. Mhm. Jaký okno tam není nebo takhle? Vidíš jenom to, co vidíš. Který? Vidíš, že spoda proběhnou dveřma stráže. Kolik? Jeden. Ne, už běží druhý. Dobrý. Jak já se tomu hodím dvou? Budete se hodit okolo stolu. Jo, že... Dobrý, já jenom hodím dvě díky na hlavu. Jo. Dobře, tak si házej. To je 100% šance na 15 metrů. No, jo vlastně jo, to promiň, panáčku. Jo. Promiň. Takže ten sluha měl být už dávno mrtvý, ale nevadí. To jo, ty jsi u toho podřezával ještě tu stráž, ne? Jo, dobrý, v pohodě. Já si myslím. Za další místností slyšíš opět další řev.
Jak ten sluha burcuje další a další vojáky. Aha, aha, hezký. Dobře, že ty stáš, že jsou mrtví, jo? Ne, vytrvíš. Ne. Tak. Budeme si házet na stráži. Bys je hned vykosil, ty vole. Samozřejmě. Ty jsi míru. Rebel. No. Dobře, ta stráž lehne k zemi. Nicméně vidíš, že ta druhá stráž, jakmile vidí, že jeden bojáků lehne, tak se připraví štít a tvoje dýka se bezcílně odrazí od něj. Vrhne se k tobě a pouští se s tebou do boje. Mm-hmm. Takže co? Zautočí na tebe normálně, musíš házet na obranné číslo, teda na iniciativu nejdřív. Takže jenom máš šestku, že jo? Ano. Okej. Okay. Šest. Dobře, máš iniciativu, tak útoční číslo. Mhm. Znovu máš šestku, že jo? Mhm. Tři. Plus a díky mi myslím jedničku. Mhm. Tak, vidíš, že tvoje dýky se svezou po stráži klasicky i vrnění, což je vlastně logický, že jo? Mm-hmm. Přece jenom ty seš muž ve stínu, že jo? Pro tebe je fyzicky bojí tvář trochu nepříjemná záležitost. Vidíš, se k tobě vrhá útoku, chce tě rozseknout mečem hlavu. Takže poprosím o obranné číslo. Pět. Celkově pět? Mhm. Ty máš štěstí na těch kostkách. Jak kuši, vole, ten taky házel dobrý čísla. Pět, jo, dobře. Jo. Že se mu povede tě zranit na rameni, ale není to nic vážného, tak si odeští jeden život. Mhm. Mezi tím vidíš, že východníma dveřma do místnosti vtrhnou další dvě stráže. Obě dvě jsou ozbrojený halapartnama. Skvělý. No. Mhm. No jí, jak já tady to stráž jenom odstrčím, vlastně mu podkopnu nohy, byl lepší. Mhm, a co dál? A utoču tady těma dveřma. Dveřmama. Dveřmama mají, jo. Jo. Dobrý, tak prosím, hazej, procenta. Kick, punch, tam na to bude. Stráž rozhodně nečeká nic tak zákeřného. Ano. Od tak milého člověka. Takže vždyť se zhroutí, vysví zbroji na zem. Což ti v podstatě připraví nádherný most, jak bys na něj mohl šlápnout a přeskočit přes něj. Vojáci s halapartnama trochu nečekaně na tebe dívají, nicméně utíkáš těma dveřma. Mm-hmm. Když utíkáš, vidíš, že s halapartnou se stihne ještě po tobě ohnat, tak já tě poprosím, jestli jsi ještě házel 1%. 28. 28, dobrý. Jo, halapartna mine cíl a ty proběhneš normálně dveřma. Dobrý. Že vojáci se sbírají a samozřejmě se snaží za tebou běžet. Já zavřu dveře a zamku, jestli tam teda klíč. Dveře jsou otevřený, zavřeši, ale klíč v nich není. Tak už jak já to stočím díku a zlomím tam zámek. Mhm, dobře, tak si hází procenta. 10. Dobře, výborně, fatální úspěch. Nejenom, že se ti povede zamknout dveře, ale řekl bys, že si tak dokonale zabarikádoval, že tudy se určitě dovnitř tak nedostanu. Skvělý. Hej. Myslím, slyšíš z vedlejší místnosti další zvuky. Z jaký? Tady odsaď. Někdo běhne dovnitř, pořád slyšíš, jak ten sluha řve na alarm, říká: pomoc, pomoc! Zabijáci jsou uvnitř! Že jeho hlas utichne. Mhm. Já utím dveřím a vykopnu je, nebo prostě rychlostě otevřu. Dveře jsou otevřený všechny. Jaha. Když jsou otevřený, já bych ti řekl, kdyby byly zavřený, neboj se. Dobrý, tady je co? Když už jsem, tady je... Prázdná místnost. Aha. Jdeme dál. Ježišmane, já jsem tady zakřížkoval toho. Počkej, kam dnešním oknem, vole? Jo, já si myslím, pomoc, chodí oknem. Tak. Šest sama tma. Dobrý, jo. Všude kamáru je tma. Jo. Tak, moment. No, takže to budeš dělat, povídej. Asi nemůžu jen tak odhadnout, kudy běžel ten šáša, viď? Který? Nebo asi kam vede tam ta místnost. Která? Aby nic, počkej.
Víš. No, dávám ti 10 sekund, pak přiběhnou stráže. 9, 8. Uvidí, tady. Mhm. Tady v okno, nebo? Jo, to jsou to okno, jak jsi do něj předtím koukal. Ven, jo, dobrý. Tady jsi stál. Jo, tady taky v okno. Jo, taky k oknu. K okno. Tady je ta svítící louč, jo, dávaj na to bacha, na ty světlo. Já vím. Já jen zničím. Destroy this torch. Dobrý, jo. Čekám, co se bude dít, tím, jestli proběhne ta stráž. Dobře, tak si házej na procenta. Uvidíme, jaký budeš mít štěstí. No, moc velký štěstí teda nemáš. Že stráže běhnou, nicméně, protože to nebyl fatální neúspěch. No, takže samozřejmě běhnou za tebou a jdou do té jižní místnosti prozkoumat. Zůstane vevnitř jenom jedna stráž, která se rozlíží, kterou cestu by si ještě mohl jít, zůstane hlídat. Jo, kam kouká? Na mě? Jo, tvoj s tím směrem. Tak to je jasný, že když oni šli, když proběhli do TT. Se shodou mezi tím přiběhli ty dva hlapartníci. To bylo celkem rychlý. No, teď oni jenom se sbírali toho jednoho, ne? No a nezapomeň, že byly dveře zamknutý, speciálně. No jo, promiň, těma to na ty dveře. To nevadí, to oni to oběhli, no. Ne, to nevadí. Ale můžou. To vůbec není fér tohleto. Ale tady jsou fakt dveř, mama. Já těma klidně tu mapu odhalím celou. Dobře. Tak oni přece jenom to znají líp než ty tu budovu, že jo? Určitě. Já pořád čekám, že na ně koukám. No, vidíš, já se to rozestavuju. Aha. Tak. Vidíš, že vojáci se smrsknou zpátky do hloučku. Když se podíváš pořádně, počítáš jich dohromady 6. Jo. Dobrý. Dohadují se o něčem a pak rukou ukážou směrem ke tvým dveřím. Dobrý. Já si použiju tu mimiku. Mm-hmm. A si napodobit hlas a vlastně zařvat, že třeba hlas toho sluhy, že mě viděl úplně někdo jiný lidi, třeba opačně stejně ode mě. Tak prosím, házej. Hažu, 49. Tak zařvi, pomoc! Asi tak, no. No tak dělej, já to chci slyšet. Dobře, no. Zahraj nám to, Jany. Ha, ty jsi strašně chtipálek. Stráže, viděl jsem tady nějaký stín, běžel tudy. Protože přece jenom tvoje mimika měla úspěch. Víš, že polovina stráží nebo víc než polovina odejde pryč, zůstanou tam jenom dva, kteří zůstanou hlídat u těch dveří. Mhm. Jenom se tak opatrně rozlížej okolo sebe. Jo. Dobrý, tak já skočím tady potom. Podkopnu mu nohy. A to potom druhým hodím díků. OK. Tak, já tady zabiju dva stráží. Dobře, no. Ne, tyhle tvoje, já myslím jiný. Tak teda. Jop. Tak. Dobře, tak házej na to podkopnutí, prosím. Pět. Dobře, ty. Stáž zůstane ležet na zemi, je to opět ta, co jsi předtím podkopty nohy. Zůstane ležet, říká pomoc. No, leží na zemi, ta druhá stráž se na tebe otočí, snaží se na tebe zaútočit. Máš ještě nějakou šanci, pokud chceš něco vykoumat. Počka, se pojďme v toho hodit do díku. Dobrý, tak. Hodíš a vidíš, že... Sady, 100% šance sady. Ano. Že stráž se sveze na zem. Mhm. Vlastně z hlaví čuhá. Držadlo tvojí díky, vojílec. Jo, no ten, co leží na zemi, prostě leží a snaží se křičit do pomoci. Říká, pomoc. Já jenom potříznu krk a prohledám, jestli u sebe nemá nějaký klíč. Ne. Ani jeden to... z nich žádný klíč u sebe nemá. Dobrý, tak já si vezmu zpátky svoji díku a běžím do té místnosti a zkusím vypačit ty dveře. Jo, dobře. Tak z vedlejších místností slyšíš zvuky boje. Mhm. Ozdívá se to vlastně kousek od tebe, odsuď. Jo. Co to je za šaško? Kdo ví? Aha. Nicméně, když se podíváš, tak vidíš nějaký rychlý pohyby tam a slyšíš řičení zbraní. A nějakýho boje. Hezký. Tak, no. Pokud se
Otevří dveře. Jo. Ty vole. Ty vole. To není možný. Dveře se ti nepovedlo otevřít. Můžeš... Asi budu dělat tím druhým. Co tam uvidím hezkýho. Vidíš nějakýho ve zlatě oděnýho elfa s dlouhým mečem, jak bojuje s nějakou štíhlou slečnou v černém oblečení. Vidíš, že z jedné strany jí obchází další voják se širokým mečem, jak se jí snaží asi zabít. Potom vidíš na trůně sedět nějakou mladou slečnu, vedle ní stojí asi její elitní strážce, ten drží meč v ruce a je připraven jakkoliv bojovat, ale nějak se nechystá k tomu. Jsme vidíš, že ta mladá slečna má dost velký, spoustu problémů s ním. Typu, že to asi nějaký zabiják, ten třetí. Je to boj, co? Pomoc! Hlavně když jevíš, koho máš zabít, jo? Potom to právě je? Děka, potom hodím díku, mu to hodím do zatylku. Ok. Je to celoplát, jo? Tam je menší šance, že to zabije, ale... Ti si to uvědom. Jo. Dobře. Tak tvoje díka se sveze po jeho zbroji a já ti řeknu, nebo takhle. Hodíš díku, já ti řeknu, jak to dopadne. Mm-hmm. No, díka se sveze po jeho zbroji. A neškodně sniknutí dopadne na zem. Jakmile se to stane, vidíš, že ten druhý voják otočí pozornost směrem k tobě a rozeběhem útočí na tebe. Takže nicméně si aspoň pomohl tý slečně, aby to byl fair play boy. Jo, ten druhý se širokým mečem běží k tobě, jak je oblečen, řekl bys, že to bude asi nějaká vyšší šarže. Odsud ze spoda slyšíš kroky a štěkot psů. To je velmi veselý. Dobrý, tak já jenom rychlým pohybem uteču. Nevím kam, ale... Nikam není utíc. Kde nikam utíc, pomoc! Asi tak, no. Uli, já běhnu po těch schodech nahoru. Zvlášť se viděl hodně zadok, jestli mi ta stráž pořád sleduje. Jo, stráž za tebou běží. Dobrý, tak já běhnu nahoru. Po těch schodech. Vybíháš zpátky na schody, zase na tu střechu. Mhm. Za sebou slyšíš štěkot. Jo, tady jsou ty dveře. No to jsou ty dveře, kterými jsi šel dovnitř, ano, ty co oddělujou tu. Tak je zavřu, zase tam zkusím vylomit ten zámek. Tak já tě poprosím, aby jsi zházel. A co, na procenta? Pět. Super, dveře se ti povede zavřít, nicméně zámek nezlomíš, ale jsou dost bytelný, aby mohli vydržet. Je to akorát čas, jakmile zacvakneš dveře, slyšíš okamžitě škrábání a štěkání za těma dveřma. No, štěstí neštěstí, no. Když jsi, začínáš se ti klipat ruce? Ne, ještě ne. Skočíš dolů. Já držím dveře, když se to má. Co tam je? Já s tím skočím na tu, jestli tam ještě střecha nad nebo ne, už. Ještě, jak tohle je jakoby vrchní patro, to je cimbuří už. Dobrý, tak já ho přeběhnu. Mhm. Nevidím to, takže nevím, kudy mám běžet. To nevadí, tam nic jakoby není, tam je prostě jenom rovná plošina. Dobrý, tak řekni mi, že běžím úplně až sem. A vlastně na tu druhou stranu, a tam jsou ty schody znova, že jo? Jo. Dobrý, tak já to zaběhnu a běžím vlastně z druhé strany. Dobře. Tak... Jakmile se podíváš dovnitř, vidíš, že ta slečna před tebou leží v kauži krvi. Mm-hmm. A na sobě má spoustu sečných ran a bodnou ránu v krku. Takže vypadá to, že elf asi by právě zabil. Jo. Hezký. No. Vidíš, že ten kouknu? Tam je to hezkýho. Kouká na mě nebo ne? Ten elf tam je jediný, kdo tam zůstal. Mezi tím zmizela ta ženská a toto a ten její elitní strážce. Jo. To když prohledám tady tu ženskou, co má něco u sebe. Ta ženská, ne, má u sebe jenom dlouhý luk, krátkej. Jo, dlouhý krátkej luk. Chápu. Mhm. Dobrý, já se ho vezmu. A ten má celá co na sobě přesně. Vidím nějaký slabý místo nebo takhle. Co ten elf? Ten je v celoplátu. Vypadá, že má na sobě nějakou elfskou zbroj. A jo. Rozhodně nevypadá jako řešnička na dortu, která by se jim tak podala. Tak já si hodím. Tak.
Ze spoda slyšíš zase kroky opět štěkání psů. Skvělý, dobrý, tak já rychle zničím tu lom zase. A schovám se ke zdi. S pomocí kamufláže. OK. 85. Tak, do místnosti vedle slyšíš, jak přiběhnou ty dva psy, ale někam dva už se nehrnou. Za ním přijde jejich psovod a chvilku mluví s tím elfem. Rozdává nějaký rozkazy, potom ten psovod zase zpátky s těma psama odejde. Ten elf tam ale zůstane. Jo. Dobrý, no. Když to hlídne tady místnosti, nejde něco zajímavého. Tak. Můžeš se je proběhnout, vidíš tady mrtvoly. Většina z nich má podřezaný krky nebo něco podobného a většina z nich už asi nikdy dýchat nebudou. Všichni jsou mrtví. Všichni jsou už mrtví, Dave. Když se podíváš pořádně, vidíš, že ten, kdo je zabil, se dal docela dost práce s tím, aby už nemohli mluvit. Nejenom, že je podřízl pod krkem, ale vidíš, že jim ještě do hlavy zavrtal vždycky svoji díku, aby měl jistotu. Moc hezký. Tady to je to za šeška, vidím ho tam, jo? No, vidíš, tam bačí ty dveře. Jo. Vuuu! Tak já se jenom rychle rozeběhnu, ale já to tady přeběhnu. Zájem, za ním. Tak samozřejmě asi logicky ten se rozeběhne hned za tebou, že jo? Ano, samozřejmě. Tak. Dobrý. Přiběháš do místnosti, vidíš, že ten muž se okamžitě otočí a mrskne po tobě díku. Tak si házej. No, nebudu říkat, že tě dýka nezasáhla. Samozřejmě. Dýka tě zasáhla, když se ti bolestivě zabodne do ramene, což tě stojí 5 životů. Nicméně už vidíš, že okamžitě u té lavičky, u toho stolu převrhne lavičku a schová se za ní. Mezitím se zadu přibíhá ten elf a jakmile tě zmerčí pohledem, tak už běží k tobě. Dobrý, já přeskočím ten stůl jenom. No. Skočím ani na to hajdlovi. Pích. Dobře, tak. Skluci normálně přeskočil, snaží se na něj zautočit teda, jo, normálně, nebo jak? No vlastně no, má po něm vyskočí a hodí po něm díku. Tak si... Počkej, budu házet vlastně já. Tady bych nepíše jenom log. Tak jo, no. A hodíš po něm díku a nejenom, že se díka netrefí a on ještě chytne a pošle tí hned zpátky. Že ten nečekaný jeho úspěch je dost nepříjemný pro tebe, protože vidíš, že díka se ti zase zabodne. Do tvýho břicha, přiškrčíš se na zemi a tahle rána byla už dost bolestivá. A ti to bude stát 6 životů. Zůstaneš ležet a cítíš, jak nemoc příjemně tvoje tělo začíná ztrácet síly. Nicméně ten muž se na tebe jenom zasičí a vidíš v jeho obličeji, že jeho pokožka je úplně černá. Fakt černá jako tma. Když se ramenem snaží vypáčit ty dveře, ten elf mezi tím obíhá ten stůl a tebe přeskakuje, začíná pouští se do křížku s ním. Dobrý, rada. Já si to jenom oblazí, jenom si to rychle obvážu, jak rameno, tak břicho. Abych se vůbec mohl hýbat. Oni mezi sebou začínají bojovat, jo? No. Kdo vyhrává? No. Podle toho, že zloději nejsou moc dobrý na boj zblízka, tak bys řekl, že ten elf mu docela zasazuje dost nepříjemný rány. Že on je nucený ustupovat pořád dál a dál ty místnosti. Ty dveře jsou zavřený, jo? Za nima slyšíš škrabání, čk. A štěkání. Jaký má? Tady ty má. Tady ty. Dobrý. Já se zatím v tom případě nenápadně pokusím vypáčit znovu ty dveře. Jdi do toho. Zkustanou. Házej. Okay, hážu. 6-8. Tak dveře se ti nakonec pod velice, velice silným a velice dlouhým dnu povede otevřít. Tak vidíš, že tam jsou schody do sklepa. Okej. Okay. Já se mu zapšu. A jdu pomalinku dolů. Tak. Sklep je velice tmavý a dokonce ani tvůj velice vycvičený dobrý zrak ti tady nepomůže. Chtěl by to opatřit nějaký světlo. Vzpomeň si na hořící louč tady v tom kraji. Oni dva pořád ještě spolu zápasy, jo? Jo, dobrý, tak já tam nechci naběhnu, čapnu louč a uteču zase zpátky. Tak to bude procentuální od kamaráde. Samozřejmě.
Ach jo, dobrý jo. Tak přiběhneš tam a vidíš, že oba se zaměří pozornost na tebe. Otočí se ten elf a vidí, že jak se otočí i ten zloděj, tak do toho elfa strčí, ten opadne o pár metrů dál a ten chlap začne utíkat směrem pryč z budovy. Samozřejmě běží nahoru k těm psům, to by bylo asi poslední, co by udělal, ale vybíhá ven z té budovy. Dobrý, já čapnu louč, zase se vrátím, zavřu ty dveře a jdu do toho sklepa rychle. Jo, dobře, takže máš louč. Za sebou slyšíš na rány do těch dveří, kde se snaží vypáčit ten elf. Jakmile běhneš do sklepa, otevře se před tebou dlouhá tmavá chodba. Mm-hmm. Tak co? Nevidím. Ne. Jako vidíš, že má jenom celou dlouhou chodbou tmavou. Jo, doleva nebo doprava? Ne, jenom rovně. Chceš teda běžet? Určitě. Určitě. Určitě tady je to schovaný hajzlík tam. Ne, jenom schovaný takhle. Je zachle, takže tam je jo? Ne, není jo. Určitě. Určitě. Co si tím jste jo? Fakt tam zase bude vidět. Stopro. Tak jo. Dobře, tak já tím důlem běžím, to je určitě nějaký unikovej, takže jo, běžím. Jo, super. No dobře si pochopil, že to je unikový tunel. Vybíháš ven a dostáváš se vlastně kousek za ty kameny, jak jsi na začátku stál. Víš, jeden z těch kamenů, co ti povede odsunout a vlezeš nahoru. Nicméně jediný, co nejdeš, už jsou jenom stopy od koní. Mhm. Tak jo, no, asi budu po nich, no. Půjdeš po nich, jo? No, jestli tam vidím jakého koně, tak asi jo, no. No, koně žádnýho nevidíš, jedině, že by si zropěch pro toho svýho dolů. Je to dálka, nebo není, ne, moc. Když se podíváš, tak během 10 minut už bys mohl být na cestě. Když budeš sprintovat, tak během 5. Určitě, jo. Takže běžíš, jo? Běžím. Takže běž. Počkej, já se podívám, co on teda. Takže, probíháš kolem cimbuří. Ze zhora si žijem, jak se natáhnou luky. Mhm. A tě poprosím o hod. 68. Jež sprška šípů zasypává okolí tebe, naštěstí jsi měl přece jenom... Dobře no, přece jenom jsi měl štěstí a žádný z nich tě nezasáhne. Přitisnej se ke zdi a řekneš si, že takhle by to asi nešlo. Kolem přitisknutý zdi se snažíš doplatit až na místo vašeho setkání. Dobře, jste se vlastně rozdělili s mistrem. A v dálce vidíš svoje koně, nebo svýho koně. Chci se k němu rozeběhnout? Určitě budou mít ale šanci střelci na tebe znovu vystřelit. Takže využijem takhle okolo toho, okolo té zdi. A hodím díku po té louči. Dobře. Super. Louč zasne. Paráda, takže já běžím ještě kousek dál okolo té zdi a pak se rozeběhnu tomu koni. Dobře, lučišníci i tak střílejí naslepo, ale jejich šance je pramála, tak házej. V pořádku, šípy tě netrefí, v podstatě ani se nepřiblíží k tobě. Dobíháš ke svýmu černému koni, naskakuješ na něj. No, takže jedeme. Kam pojedeme? Podle těch stop, co bude tam. Takže se vracíš zpátky na to místo? Ano. Dobře. Super, takže vidíš na koni a honíš osobu, kterou zatím teda nevidíš, vidíš jenom její stopy. Doufáš, že nebude pršet nebo něco, co by tě zmatlo stopy. Mhm. Jak jedeš, házej si prosím tě na procenta ještě. Na to počasí jo. Ne, na počasí ne. Všimni si, za tebou se blíží další kuň. Vidíš toho chlapa, který předtím utekl tou budovou. Stejně asi tak jako ty se snaží dostat svůj cíl. Mm-hmm. Jede za tebou a slyšíš, jak se natahuje malá kuše. Míří na tebe a vystřelí. Jeho šance je dost velká, přece jenom je to cvičený lovec, cvičený zabiják stejně tak jako ty. Takže házej. 45. Jeho šipka není smrtící pro tebe, nicméně vyřadí tvýho koně. Vidíš, že jeho šipka se zasáhne do boku koně a ten se splaší. A jak se postaví na zadní, tak přece jenom nejsi zkušený jezdec. Na koni si seděl v podstatě dneska po několikátý. Jak se kuň zvidvene, ty spadneš ze sedla, kuň začne uhánět směrem a vidíš, jak mu z boku pořád trčí ta šipka. Jezdec okolo tebe projede a slyšíš, jak se ďábelsky směje. Jede dál. Jaký daleko přednul? No, takových 5 metrů zatím. Jenom rychle, než si udělal kotol a přistál na nohou. Dobrý, tak já jenom začnu zase házet. Tak házej, procenta. Nemusím. Jo, nemusíš vlastně. No a na koho míříš? Na ně, jo? Jo. Jo, super. Tak,
Dýky jsou vrženy. Vidíš, že jedna z nich se zabodne přímo do jeho zad. A když se jí snaží rukou nahmatat, spadne z toho koně. Sám udělá kotu a ten kůň začne běhat okolo. A splašeně se dívá na vás. Vidíš, že on se okamžitě postaví a strhne sám ze sebe plášť. Na sobě měl ocelový kyrys, takže to vypadá, že dýka neprošla tak hluboko, nicméně určitě ho alespoň zranila. Vidíš, že natáhne před tebe paži, rozevře prsty, jako by se o něco pokoušel, nevím, jako by chtěl seslat kouzlo. Nicméně vidíš, že spod rukávu mu vyjede malinkatá kuše. Já se rychle schovám za strom. Jo, dobře. No, tak házej na procenta. Ajajajajaj. Ty fata, nemůžu vždycky, ale... Je rychlejší. Vidíš, že jedna jediná šipka ti přece jenom zasáhne do stehna. Ale dokutálíš se za ten strom, vidíš, že ti koukáš se na chlupatých míří špic, z konce toho šípu, jak ti trčí ze stehna. Slyšíš jeho smích a vidíš, jak i on se schová za strom na protější straně. Takže oba dva čekáte, oba dva koukáte. Tak odečti si prosím dalších 5 životů. Cool. Jak seš na tom se životama? Ještě dobrý, žiju pořád. Žiju? Dobrý, jo. Tak já si tam dám tu šipku, rychle to obvážu. Takový jaký mrzáček. No, dobře. Povedlo se. To by to utrne ruce, nechci být mrzáček, a taky ne. Dobře, tak. Uvážíš si teda ránu. A nicméně je ticho. Slyšíš jenom to příjemné foukání toho větru. A ta hudba, která se line z dálky. Ach, jo, ty vole, dobrý, jo. Dobře, já se chci teda to hodit kamufláž, pokusit se. Můžu? Jasně, určitě. Jo, na 53. Ty jaký nemáš pocky štěstí, kamaráde, víš to? Tak, jsi schovaný, nebo jsi aspoň přesvědčený o tom, že jsi schovaný? Dobrý, no. Když vlastně zaostřím své smysly, slyším třeba, jestli se pohybuje nebo takhle. Ne, tvoje smysl ti prozazují jenom to, že on je taky dobře vyškolený. Myslíš si, že na tu misi se taky dost dobře připravoval. Určitě to není nějaký začátečník. Mu došlo. Přece jenom tvoje smysly jsou cvičený, ale nejsou tak vycvičený, abys dokázal zachytit jakoby pokročilýho nějakého zabijáka, že jo? Jo. My jsou zase cvičený v rychlém pohybu tichým, no. To je cool, hej, tady ta situace se mi líbí. No, ale vůbec, ne, zase mi kosky. Body wants to rule the world. Jo, pohodě. Já si to užívám. Jo, když se okolo sebe rozjednu, vidím něco hezkýho. Okolo tebe je v podstatě jenom stromový a pak ta cesta, po který jste jeli, jste honili toho cápka. Ten kůň tam možná běhá někde? Ten kůň se zastavil, začal se pást, klidu. A kde je? V takových, no, 20-25 metrů od tebe. Jo, takže on je blíž, jo. No to bych ani neřekl, on je takových 20, no dobře, ale možná, ale i tak to není nějak. No já se zkusím teda... S tím zraněním stehne nemůžeš sprintovat. No, je mi to jasný, no. Jestli se pokusíš o prostě schovat za ty stromy a prostě přibližovat se tomu koní. Tak, fajn. Počkej, já si hodím. Oči. Tu máš kohouta. Taký štěstí, těch kuskeš. Víš, že on dostane stejný nápad jako ty. Takže chvilku se plížíte mezi stromy a pak na sebe se podíváte. Nicméně ty bohužel běhu schopný nejsi, že on se rozběhne k tomu koni. Dobře, jak je daleko, abych po něm hodil tu díku? Zbývá mu takových 5 nebo 10 metrů k tomu koni a on je od tebe vzdálený takových 30 metrů. To je jak moc, ne? No není. On to vzal obloukem přes ten les, ne? Tak on to taky musí být z té druhé strany, ten koni jakoby uprostřed té cesty. Jo, dobře. A u toho koně, ten koni je teda také přibližně jak daleko? Ten kůň od tebe? Teďka, no. Takových 15. Dobře, já si zkusím ještě to, trochu. Zabít toho koně, buď to. A máš to aj zle. Nikdo se tam nedostane včas. To by rozhodně nečekal. Šachmat. To napadlo, jo, ale jako potom by bylo úplně to. No, dobře, já si zkusím přibližně aspoň na těch 14 metrů, abych to přibližně odpočítal. Mm-hmm. A připravit si díku, že to prostě jak mi naskočí, tak to pod něm hodit. OK. Takže se belháš směrem k tomu koni, když on už nasedne a
kopne koni do slabiny, ten se rozjede tryskem okolo tebe. Tak máš velkou šanci na krásný hod, tak se ukáž. Ne. Jo, vidíš, že i tvoje dýka se zabodne přímo do místa a vidíš, že si jezdec se sveze na zem, zůstane ležet. Zůstane jeho noha v tom, ve třemenech, takže kuň s ním krouží a vidíš, jak jeho hlava drkocá na cestě kamenný. Kuň se nakonec zastaví a nepříjemně zafrká. Jsme si ztratil dost času, měl by si teda přidat, jestli ho chceš dohnat. Určitě, já si z něho vytáhnu dýku, schodím ho na zem, hajde, ještě si do něj kopnu. Zlobíš si prsty, ale. Já vrazím mu dýku do hlavy, abych se ujistil. Dobře, ty jsi to dělal jim, tak já to dělám teďko tobě. Přesně tak. Dobrý, vyskočíš na koně, ano? Takže no. Fajn. Jedeš? Jedu. Jedeš, tak. Rozděleš se po bahnitý cestě a sleduješ dál svoji stopu. Cesta je dlouhá, tvůj kuň by začne být unavený, přece jenom jste už sem jeli s Lucienem a ten kuň je dost unavený. To byl ten kuň toho Luciena, jo. On si za toho vašeho koně. No, ale vidíš, že kuň už je docela dost unavený a začíná dost silně zpomalovat. Můžeš se pokusit ho donutit k většímu trysku, ale za cenu toho, že aby ti pak někde nelehnul únavou, no. Dobrý, já prostě jedu dál. Jedeš dál po těch stopách. Tak, teď to bude házení na stopy. Tak prosím. 90. Máš štěstí, hranice byla 80, kdyby jsi hodil 80, máš fatální neúspěch a končíš. Dobrý, stopuješ stopy dál a dál, nakonec se dostáváš na velice nepříjemné místo, které jsi se bál, že přijde, rozcestí. Stopy tady jsou už dost špatně, ale hledě na to, že tady dost jezdí i farmáři a obchodníci, takže tady je víc těch koňských stop. Takže teď už je to jenom na tobě, pravá nebo levá strana. Rozcestí ukazuje doprava město, doleva taky město. Skvělý, a když jsem hodil fatální úspěch, tak. Asi to neodhaduju. Musíš hodit. Znova. Jestli se chceš rozhodnout. No to bude na ty stopy, jestli se nestratíš. Jo, takhle. A nebyl nějak výrazný, že jsem... Ne. Určitě. Ne. Určitě ne, jo. Ne. Musím. Házej. 54. Tak dobře, 50 na 50, takže se musíš rozhodnout ty. Ty vole. To dáš. Jo, tak jdu doprava, bude to. Fajn. Koně pobídneš doprava a jedeš do města, do vesničky, do města, která se jmenuje Stříbřenka. Ujíždíš ještě pár dlouhých minut, než po 30 minutách narazíš na menší dřevěný brány města. Vidíš, že města už, nebo brány už jsou zavřený. Nicméně si štěstí vidíš tady to zaparkovanýho koně před těma bránama. Zaparkovanýho, motorovýho koně. Už se dneska nevyrábí, jsou to vraky, ale vás zadeže se ženeš furt. Ano, tak je tam ustajenej, fajn, když je zaparkovaný. Dobře, fajn, tak já tam taky to stavím a jdu dovnitř. Vidíš, že do cesty ti vstoupí straž a zvedne významně ruku, řekne ne, žádný náštěvy po 9. hodině. Dobře, já vytáhnu... Teda po 9. věc a po 3. hodině. Já vytáhnu měsíc zlaťáků a dám chodit domů. Vidíš, žádný nemáš. Ty nemáš žádný prachy. Ne, nemáš prachy. Ne. Tak vytáhneš prázdný měšice, pokud co. A on hustý. Tak já budu potřiznout hrdlo. Jako fakt jo, ty vole, jsi před hradbama, neblbni ty vole. To by tě tam rozsekali. Já to úplně jasný, já už prostě chci nervy, chápeš? Já chápu, že už... Pomoc! Já to musím dodělat. Uhni mi z cesty, ho ti rozmlátím kolem. A on s takovýma zubama. Zlovi a k tomu ještě bez bousu. A jeden strážný bez mozku, nekeci je otvírej. Přesně tak. A já říkám, že to pospíchá, že jsem měl doručit jako jistou zprávu. Takže zkusíme, jak moc se ti dá věřit, tak házej. Ty vole. Jako tu budeš nesnášet ty kostky. No, už nedávná teďka. Straž si mne bradu a chvilku na tebe kouká a říká, a co přesně si měl doručit? Do prdele, jako jsou dolky. Určitě chvilku před domů musel přijet jistý muž, že jedu vlastně za ním, že jsem mu musel sdělit určitou zprávu, možná musím varovat. A jo, vlastně jo, říká, že ho možná dožene nějaká jeho stráž nebo něco podobného, to budeš asi ty, že jo? Určitě. Dobrá, otevřte bránu, to je ta stráž toho předcházejícího. Otevřte bránu. Pak vidíš, jak se železná mříž pomalinku vysouvá nahoru a ty můžeš v klidu projít dovnitř. Jo, až jo, mu jenom poděkuju a zeptám se ho, jakým stěnem šel.
Jo, ubytoval se tamhle v tom hostinci, ukáže ti na hostinec, který se jmenuje U rozbitýho džbánu. Velice děkuji. Rádo se stalo, usměje se na tebe. Já tak. Tebe do hostince. Ano, takže kůlavě vstoupíš do hostince, rozuřenej. Vynervovaný, kde je ten smrt? Rozevřeš dveře, vidíš, že hostinec je skoro prázdný až na pár lidí, který v podstatě tě jenom schlídnou spod napitých očí a nikdo ti nevěnuje pozornost. Hostinský se na tebe otočí a vidíš, že spod hustýho kníra se usměje a řekne, co pak vám můžu doporučit, pane, dáte si něco? Možná později, hledám tady svého, to říct, přítele, přijel chvilku přede mnou, protože si tu odbytoval. Jo, jasně, pronajmu se mu pokoj trojku, jestli chcete, můžu vás doprovodit nahoru. V pořádku, děkuji. Dobře, jsou to třetí dveře. Díky. Určitě. Tak jo, takže stoupáš nahoru po dřevěných dveřích, jo? Jo. Ne, schodech, ne, dveří. Ano, dveří. Takže, drž hůl, nebo ještě umřeš, vole. Ne, pomoď. Tak, docházíš až na vrchol schodu. Jedině příjemný, že dost vržou, ale myslíš si, že už to v podstatě nemůže stejně skoro nic zkazit. Tak, přicházíš před dveře. Číslo 3. Vypadá to, že místnost je až na tebe prázdná, celá chodba. Jupi. Tak já jenom začukám. Dveře se neotevřou, ale zvíř se ozve hlas. Ano? Mám pro vás to, řekněme, vzkaz. Dopis. Od koho je ten vzkaz? Od velitele stráží. Dobře, vydržte chvilku. Tak slyšíš kroky. Dveře se otevírají a koukáš do obličeje tomu muži, který ti tam utekl před u toho stolu. Jenom se hezky usměju a čapnu ho pod krkem. Vidíš, hotnok! Kouku na to mi tak kouká. Jenom chvíli vstoupím do mě, že zavřu dveře. Předeš mu prstem po puse, říkáš, pš, já jsem doktor. Vím, co dělám. Dobře, zavřeš dveře, když na tebe kouká vytřeštěnýma očima. Říká, můžu vám zaplatit? Nejsem tu kvůli penězům. Můžu vám dát, co budete chtít, opravdu, nezabíjejte mě. Ale já chci jenom tvůj život. Jelikož tě posílal můj mistr, určitě ho znáš. Kdo je tvůj mistr? Lucien. Víš, jak vytřeští oči. A já jenom, kuch. Pořízl mu hodlo. Dobře, vidíš, že bezvládní tělo se zhroutí na zem. Když to nějaký ten penízek. Nejdeš u něj měšec a vidíš, že v něm je asi něco přes 12 zlatých. To je celkem zámožný chlapíček. Jo, dobrý, tak asi to vezmu. Mhm. Šťastnej. V místnosti už nic jiného není? Ne, v místnosti už nic jiného není, ale když se otočíš a začneš prohledávat mrtvolu, zase mu slyšíš oblíbený zvuk takového vzdušního trhnutí. Víš, že tam za tebou stojí Lucien. Ano. Dívá se na tebe a ruce má založený na prsou. Velice dobře, příteli. Nečekal jsem, že to zvládneš tak rychle. I když jsem přestával věřit tomu, že se ti to povede, když jsem viděl, že jsi ho nechal ujet na tom koni. Docela jsi mě mile překvapil, Seifre. Děkuji, mistře. Ale dneska jsem neměl štěstí. Asi špatný den. No, což o to štěstí. Řekl bych, že se ti nakonec povedlo přece jenom úkol splnit a to je důležitý. Nicméně je bohužel škoda, že Sadrien a Elejla zemřeli. Byli to velice dobrý zabijáci. Nechal jsem je najmout, aby zabili toho ten stavnícího, co ty. Vypadá to, že jsem byl lepší. Mám to rozhodně. Že se usměje. To v tom případě celá odměna náleží tobě. Vidíš, že šáhne někam do záhybu svého pláště a vytáhne pořádně naducený měšec a podá ti ho. Děkuji, mistře. To nemáš vůbec za co. Nicméně, vidíš, že zvedne ruku a jemně přijde ke krbu, který pomalinku začíná hořet. Podívá se do něj. Splnil si svoji misi, ale mám pro tebe hned další. Otočí se významně, podívá se na tebe přísným pohledem. Pokud se na to cítíš. Samozřejmě. Koně a podobné věci si už teď můžeš opatřit, ukáže rukou, jemně mávne směrem k kněžci. Takový problém už tohle to nevidím. Kup si i nějaký zásoby, tvoje další cesta bude směřovat do Nesl. Mhm. Půjdeš do Nesy a tam najdeš jednu moji starou kamarádku, jmenuje se Nessa. Nessa Merenven, možná tě nepřekvapuje, že se po ní jmenuje i ta země. Ne. Dobrá tedy, být tebou pospíším si, hlavně jí neubližuj. Dojdeš tam a doneseš jí tenhle vzkaz, že ti podává
takovou narucanou obálku, která je politá červeným voskem a v ní je vylepený elko. Už jsi to viděl, ten pečetící prsten on nosí normálně na prstech. Mm-hmm. Tenhle vzkaz je velice, ale velice důležitý. Nesmíš ho za žádnou cenu ztratit a nesmíš nikomu dovolit, aby si ho přečetl. Až samotný nese. Chápu. Dobrá tedy. V tom případě, Seifre, bych ti rád popřál alespoň štěstí, že ti položí ruku na rameno. Byl jsi dobrý student. A byl jsi velice dobrý žák. Nezapomeň ale na to, kým seš a čím se snadno můžeš stát. Dnes jsi zabil někoho, kdo kdysi pro mě býval významným a kdysi jsi byl na tom samém místě, co seš teď ty. Padl pod rukou někoho, kdo byl lepší než on. A nezapomínej na to, že se může najít vždycky někdo, kdo bude lepší než ty. Mysli mistře. Na to. Budu to mít na paměti, mistře. V tom případě už nic nebrání. Hádám, že náš přítel už pokoj potřebovat nebude, takže ti přeju dobrou noc. Děkuji. Naposledy se usměje, pak vidíš, jak se rozplyne ve stín. A zmizí. Cool. Boží, skvělý cool. Máš pečatekovou? Máš pečatekovou. A kdyby tebou, měl by si zasnout svíčky. Jsi sice tvrdák, umí zasnout svíčky prstem, ale zuby máš menší. Dobrý, já mám asi uklidní kilíčko. Do krbu? Do krbu. Ha, to bude teplíčko, to bude fajrák. Dobrý, jenom to. Jenom tam vlastně, dá se říct, vytřít tu krev, aby to nebylo zase tak tolik nápadný. Mm-hmm. Sejdu dolů, řeknu, že to, že si dám jako večeři, napiju se a si to nikdo neruší, že to. Jakože nechce být rušen. Že hodně unavený a bude hodně dlouho spát. Jasně tak. Jasně. Dobrý, tak jo. Takže já se ti zeptám, jak se ti to líbilo. No. Jak to, ty vole? Ne, parádní to bylo, příběhové super, ale ty kostky mě úplně jebaly. Vždycky na tu nejhorší situaci 90 až 100. Vždycky. Já vím, no. No jo, tak jsi ještě kuši, ten měl taky štěstí, neboj. Ten se s větrným sekem snažil sundat draka. Třikrát po něj vystřelil, třikrát ho nesundal, vole. Ani jednou. Nepovedlo se mu to vůbec. No jo, máte zajímavý příběhy, neboj se. Velmi. Asi bych si měl vyměnit kusky. Zkus to. Přeprogramuj to tady. Tak jo, ale já ti děkuju za hru. Užitě. Doufám, že vám ostatním se taky líbila hra a loučí se Ariel Stylos a jeho zloděj Seifer. Zdravím, mějte se. Takže ahoj.